Moje postava se jmenuje Eva Kalinová, je to bývalá herečka, emigrantka žijící v New Yorku. Nachází se v takové přechodové fázi ve svém životě, kdy vlastně nemůže dělat to svoje povolání a zároveň v Americe začíná nějaký nový život, ale ještě se nevyrovnala asi s tou svojí minulostí. Řekla bych, že ta postava je dramatická, ale zároveň má spoustu pro mě zajímavých jakoby věcí, které mě moc bavily. Tak mně se moc líbilo především to, co mi Irena nabídla, že je to herečka. Jako herečka, zahrát si herečku bylo pro mě takový jako něčím lákavý. A herečka, která se především vyrovnává s tím, že vlastně o všechno přišla. Zároveň se snaží jít dál, takže je v ní jakási jakoby odvaha a odhodlání. Ale pořád jí něco stahuje zpátky. Je to ten vztah. Musím se přiznat, že jsem neznala romány Filipa Rota a vůbec jsem neznala román Pražské orgie. Strašně moc sympaticky mě to jakoby překvapilo, protože se mi to četlo hrozně hezky, ta knížka. A vtáhlo mě to a především, co se mi líbilo na tom stylu toho Filipa Rota, je, že opravdu dokáže popsat ty lidský charaktery velice lidsky s těma právě všema protikladama, který lidi mají. Ale kdybych mohla já sama doporučit, tak bych byla ráda, kdyby přišli ty lidi vlastně, i co nejsou zvyklí třeba tolik na ty titulky, aby to zkusili a přišli na tu anglickou verzi, ale budu ráda, když přijdou tak či tak, protože ten film, ten scénář se mi moc líbil a jsem moc ráda, že vzniknul. Mm-hmm. Takže budu ráda, když lidi přijdou do kina.